V minulém díle jsme si stručně řekli, co je to Kiket a založili jsme si projekt. Toto je tedy naše projektová složka, ve které je hned několik souborů. Pro nás jsou zásadní soubory s příponou projekt, schematik a board. Důvod, proč se o tom bavím, je ten, že mým studentům se stávalo, že pokud otevřeli svůj projekt přes ve schematik editoru a nebo v editoru desek plošných spojů, dostali se do režimu read-only, to znamená, že nemohli svůj projekt upravovat nebo uložit to řešení bylo jednoduché, okna zavřít a otevřít projekt přes soubor s příponou projekt. V osmíce se mi tahle chyba nepodařila nasimulovat, takže možná už je to vyřešené. Každopádně, kdyby se vám to stalo, tak víte jaké řešení. Prostě vždy otvírat svůj projekt přes soubor s příponou projekt. No a můžeme se pustit do práce. Otevřeme si Schematic Editor. Budeme kreslit úplně ten stejný blikač jako minule, takže použijeme i identické schéma. Dnes se však pustíme do překreslování, tak tady máte nejpoužívanější klávesové zkratky, které se nám budou hodit. A co se týče nezbytných nástrojů, tak když to vezmu zleva, tak tady mám zapínání a vypínání gridu pro přehlednost. A potom pro nás budou podstatné tyto tři. Ty se hodí při kreslení cest. Cesta se kreslí dvojitým V, takže zmáčknu dvojitým V a vidím, že když mám zvolnou tuto možnost, tak můžu kreslit cesty pouze v pravých úhlech. Když budu mít třetí možnost, tak můžu kreslit cesty pouze v úhlech 45 stupňů a ta první možnost, tak můžu kreslit cesty naprosto jakoliv. Opustení kreslení cest, dělám Escape, vidím, že pořád u kurzoru je zelená šipečka cesty, takže musím Escape ještě jednou. Teď na pravé liště nejpodstatnější je Add Symbol, tedy přidávání symbolu. Potom Power Symbol, to je například symbol napájení anebo země. Ukazovali jsme si kreslení, to se teda dává dvojitým V. A potom, co je nezbytné pro přehlednost, je určitě Add Global Labels. Pustíme se teda do kreslení, takže první přidáme symboly. Buď můžeme kliknout na ikonu, ale pro nějakou efektivní práci určitě doporučuju naučit se klávesové zkratky, takže A. Otevře se nám knihovna, tohle všechno jsou knihovny, takže součástek je tu nespočet, abychom je nemohli se do nekonečna, tak tady máme filtr. Pokud si odpor, dám R, pokud si kondenzátor, dám C, pokud si cívku, dám L. Pokud si nějaký konkrétní transistor, který mi bude mít třeba BC547, tak napíšu BC547. Ale zatím začneme teda odporem. Tak dám odpor, můžu už zvolit symbol, a nebo je tu možnost zvolit symbol, ale zároveň si přidat pouzdro. Takže když si kliknu tady na menu pouzder, tak je tady bez žádného defaultního pouzdra. Můžu si vybrat to první a potom už jenom mačka čipka a vlastně projíždím si všechny možné pouzdra, které na nabízí. Já přidávání pouzder nechám až po kreslení schémat, jenom abyste věděli, že i tahle možnost tady je. Takže dám tam random nějakou věc, kterou stejně potom změním. Takže OK. Takže náš blikač má čtyři odpory, tak vložím čtyři odpory. Jak vložit odpor? Buď můžu vložit, máčmo znovu A, mám tady vybranou poslední možnost, tak buď znovu Enter, anebo on je to možná, možná moc vidět, ale ta, ten symbol lehce modře svítí, takže po, je pořád jakoby vybraný, takže stačí Ctrl C, Ctrl V a můžu vložit oba dva. Tak. Teď nesedí nám popisky a nesedí nám ani hodnoty, takže tohle jsou popisky a hodnoty. Takže několik možností. Buď kliknu na symbol, zmáčknu E, tím se mi otevře vlastně properties, vlastnosti a můžu tady přepsat hodnoty podle požadovaných value, je teda hodnota, takže popíšu, že chci mít e, 1K2 a je to odpor R1. Druhá možnost je poklikáním, Poklikám si a tady tenhle má 47K, tak napíšu 47K. Třetí možnost, jak upravit popisky, je Properties Manager, což je novinka, která je právě v osmičkách. To otevřu v levou zde, kliknu na součástku a tady už mám všechny hodnoty. Nemusím teda nic rozklikávat, jít, chodit do žádného menu, prostě překlikávám mezi hodnotama a vidím, že, že se mi mění v Properties Manageru tak přejmenuji si teda hodnoty podle schématu. Rezistory bychom měli, teďka tam vložíme LEDky. 5 Ačko, otevře se mi knihovna, napíšu led, potvrdím entrem. Letka je kolmo na odpor, takže ji potřebuji otočit. Jeden ze způsobů je zmáčknout klávesu R, která je pro rotaci a nebo i můžu teda vybranou součástku, tady na horní menu můžu rotovat symbolem. Teď jak součástku pohnout, mám ji zvýrazněnou, chytnu, držím a můžu pohybovat, nebo zmáčknu klávesu M a pomocí šipek můžu po gridu skákat a Enterem potvrdím. Dobrý, přidám na druhou stranu a zvolím teď transistory. Určitě doporučuji, když hledám nějaký konkrétní transistor a mám konkrétní typ, tak nepíš nepsat transistor. Ale je dobré právě psát ten konkrétní typ, protože tady tyhle vývody 1, 2, 3, tak to neplatí pro každý transistor stejně. Někdy ty čísla jsou proházeny, takže určitě pokud víte jaký typ, tak použijte ten typ, který Kiket nabízí dám BC547, OK. Vložím tranzistor první a ještě teďka vložím druhý. Když budu rotovat, tak mi to vlastně nepomůže, emitor nebo ta šipečka ukazuje pořád nahoru, tak tady si se nám bude hodit druhá klávesová zkrátka pro manipulaci a to je převracení, což je podle vodorovné osy je to Y a podle svislé osy je to X. Takhle je to pozice, kterou potřebujeme. Transistory máme, chybí nám ještě kondenzátory, takže opět Ačko, dám C. My chceme polarizované, no česky elektrolytické a ty už teda, jak jsem se přeřekl, tak anglicky jsou polarized. Zvolím C OK, narotuju a vložím. Součástky máme vložené, ale ještě u všech nemáme správné popisky. Pořád mám podle ikonky zvolený nástroj výběr pouzder, takže escapem opustím nástroj a přejmenuju si součástky tak, jak potřebuju. Jo, tady to jsem se ještě neotočil a z C1 nechám C1, to bude 10 mikro, obdobně druhý 10 mikro, Transistory si přejmenuju tak, jak chci. Tak, součástky jsme přejmenované. Properties Manager můžu vypnout a dostáváme se k další novince, kterou nabízí Kiket 8 a to je tenhle grid se symbolem zámku. Symbol se nazývá Item Specific Grid a vás tím chce říct, že každá položka, například symbol nebo Text, to jsou dvě různé položky, můžou mít svůj vlastní grid. To se hodí k tomu, že když kreslíte schéma, tak chcete, aby se vám součástka pohybovala po hrubém gridu, protože se chcete pěkně trefovat, aby to bylo upravené. Ale co se týče textu, tak ten vlastně je jenom vzhledová věc, takže ten může mít ten grid mnohem jemnější. A vidíte, že ten text se pohybuje mnohem po jemnějších než ten samotný symbol. To dělá ta druhá ikonka. A když to vypnu, tak se mi vlastně text pohybuje ve stejným hrubým gridu jako symbol. Dobrý, součástky máme teda popsané, rozmístěné tak, aby všechno bylo nádherný. A můžeme začít spojovat cesty, buď vpravo, tady Edwire, anebo určitě jednodušší zmáčnou dvoj TV a začít spojovat dám si nástroj V, kliknu na místo, kde je tady ta zvýrazněná kulička, která mi ukazuje, že tady je nějaký nepřipojený pin a spojím se s diodou. Vidím, že oba kroužky zmizely. Z další chybou, kterou se setkávám, tak je, že když někdo začne kreslit cestu, tak ukončí cestu na součástce takhle a je překvapený, že mu to nefunguje. Kicker vám vlastně tady tím zeleným čtverečkem ukazuje, že tady máte nespojenou cestu. Cesty vždy musí končit na těch kroužcích, aby se vám takhle vyřešili jak kroužky, tak čtverečky a víte, že už je to prostě vyřešený a cesta je správně spojená. Tak jo, zatím v rychlosti pospoju v zbytek. Takže schéma mám nakreslené, je to víceméně správně, až na to, že je to hnusný. A schéma má být přehledová věc, takže tam je cílem, aby to právě bylo krásně přehledné, protože když vám tady takhle budete mít cesty přes texty a, a není to nezbytný, tak je to prostě fuj. No a jak se s tím vypořádat, tak je několik možností, jak upravovat schéma. Buď můžu pohybovat součástkama, chytnu součástku, držím levý a chybe se mi cesta i za součástkou. Když vláčnu klávesu M, tak se mi pohybuje jenom součástka. A když rotuju, tak vidím, že vlastně při rotaci, při rotaci se součástka automaticky odpojí. Když předtím máš ale G, tak teď mi součástka drží, ale Rko tak můžu rotovat i s připojenýma součástkama. Takže ještě jednou, když chci, aby se mi součástka rotovala s připojenýma cestama, tak musím předtím máčnout ještě G a pak až R. Vidím, že se mi vlastně rozsvítily i cesty. No a můžu si teda upravit schéma dle libosti. Jo, je možný vybrat i úzel a pohybovat s úzlem. Dobrý, teď už to vypadá výrazně přehledněji, ale vznikl nám tu jeden problém, že se mi tady vlastně spojily cesty. To znamená, že jsem omylem přejel cestou přes uh, spojovací místo. A vyřešit to dá jednoduše. Zatáhnu. Zleva doprava a tím se mi vlastně smaže ten spojovací bod a když pohnu cestou, tak už spojený nejsou. Jak správně zatáhnout součástku nebo uzel, tak to je taky něco, co stojí za zmínku, protože když tahám zleva doprava, tak vlastně víte, že ten rámeček je žlutý a když tahám zprava doleva, tak je ten rámeček modrý. Jaký je v tom rozdíl? Když tahám zleva doprava, tak vlastně se mi vybere jen ta část, která je celá uvnitř. Jo, tam doleva, zleva doprava, uvnitř je úzel. Když to smažu, tak se mi smaže jen ten úzel. Když naopak, ale tam zprava doleva, tak se vlastně vybere všechno, co je jenom částečně v tom obdélníčku. Takže vyberu, a dám delete a vlastně smažil se mi kus cesty. Zpět, chci smazat jenom úzel, takže zleva doprava a delete a posunu cestu, ať to dává lepší smysl. Schéma máme nakreslené, už je poměrně i přehledné. Teď nám chybí napájení. Jak se tvoří napájení? Buď to můžeme vyřešit, budeme chtít třeba připojit nějakou svorku. Já používám nejčastěji CNN jako konektor, používám dvou svorkovnici, zvolím, vložím, tak. A teď na horní větev patří plus a na spodní patří minus. Takže můžu udělat jednoduše, vezmu kreslení cest a spojím to tady. Stejně tak dolů. A technicky za to je to správně, ale zase, kdybyste měli složitější obvod, který bude být napájený na mnoha místech, tak je to hnusný a nepřehledný. Mnohem elegantnější způsob, jak se s tím vypořádat, je právě použití vlajek nebo powerflex, uh, power symbols teda. Dám power symbol, jeden bude ground, takže dám ground sem, a dám ještě napájení, obvod je na 9V, máš B, otevře se mi power symbol, dám 9V, a mám 9V. Tak teď, aby tyhle dvě sítě byly spojené, tak stačí ten symbol vzít, nakopírovat a vložit. Ty vlajky vlastně slouží jako tokový propoj, který nejde vidět. Pro přehlednost je to výrazně lepší. A kdybyste si chtěli ověřit, že v části schémata jsou propojené, tak tady vpravo nahoře pod čipkou máme Highlight Wires, zvolím nástroj, zvolím si tuhle cestu a vlastně vidím, že mi teďka svítí to, co je propojené. Když dám ground, tak mi svítí větev, na které je ground. A tenhle obvod bude fungovat tak, že bude na střídačku blikovat levá a pravá dioda. To znamená, že se vám bude střídat, kde chvilku je a chvilku není napětí. To znamená, že máte takový generátor primitivního hodinového signálu. Co se vám vlastně taky může hodit? Můžeme si teda z tohohle uzlu vyvíst právě ten hodinový signál na nějaký taky svorku. A to už se nedělá Power Symbols, ale dělá se to Global Label. Takže vezmu Global Label, názvu to třeba Clock, bude to OK. Teď vlastně ten hodinový si signál bude vystupovat odsud, takže tohle bude Output, a můžu to propojit sem. Vezmu si ten label, vložím ho tady. To shape, jestli je to input nebo output, ve skutečnosti jsem si nevšiml, že by to na něco mělo vliv, ale logicky to dává smysl. Takže zase opět spíš pro přehlednost můžu si vytáhnout clock se správným směrem a vlastně vidím, že ten směr, že ten signál jde z toho labelu pryč. No a teďka už nemusíme mít tady dvou svorkovnici, ale třeba trojsvorkovnici a smazat a můžu mít signál. Takhle moc hezky připojený na jednu svorkovnici. Velmi užitečná věc u každého jenom trošku složitějšího schématu. No, ale my si to teďka trochu zjednodušíme, takže žádný klok, ten dáme pryč a necháme si tenhle obvod, nebudeme mít tady svorkovnici, která stojí v 5 korun, nemám 5 korun, uděláme to jednoduše, vyvedeme si to na drátky. Dělám to jednoduše tak, že dám zase opět konektor. Já používám tady tyhle piny, připojím si to. Máme nakreslený. Obvod, máme přehledně udělané napájení a příště se můžeme pustit do přiřazování úzder.